Dobrý večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Teď by se mělo, ano, správně. To, co nyní uvidíte, nemá být provokací. Evokuje pouze tu skutečnost, že někam patřím a že z těch žánrových snímků vyplývá, že takto nějak mohli vypadat třeba i moji předci. Nemá to říct nic jiného, než to, kam patřím, co prohlašuju veřejně, za čím stojím. Ale protože dobře vím, že toto téma je už obsesí, nemíním vás tímto tématem obtěžovat, budu mluvit o něčem jiném. Ale dost možná, než skončím, uvidíte, že i to, co budu říkat, má nějaké souvislosti s tím, co tu uvidíte. Člověk, když dosáhne požehnaného věku, tak, jako se to stalo mně, by se rád vracel do mládí a užíval si radostí mládí. Ale odsud až pocud. To, co člověk prožívá, mu dává jisté zkušenosti, jistý základ pro to, co tvrdí, že za tím tvrzením může stát a že to má nějaké opodstatnění v minulosti a že tedy má určitou jistotu. Nicméně tu pořád zní otázka, co za ty, řekněme, dlouhé roky vlastně jak ten život prožil a jestli tu není příliš mnoho věcí, za které by se musel rdít. A to je moje téma, o kterém chci mluvit. To je téma této společnosti, ve které žijeme. Ještě před 10 lety bylo možno, stěží bychom se setkali s tím, co dneska je už mnohdy samozřejmostí a co se vymyká dobrému tónu. Už se to dostalo prostě za hranici únosnosti. Alespoň já to tak cítím. Objevují se novodobí ochránci pořádku, kteří ukazují prstem na viníky a volají pryč s nimi, aniž by si uvědomovali poučení z minulosti, které potom vedlo ke špatným koncům. Dnes jsem nahlédl do Lidových novin a pan premiér nám tam tvrdí už k té poznámce, kterou tady kolega egyptolog zmínil o sporech v naší justici, že to není záležitost dobra a zla, ale že to je záležitost klanu. No já jsem podstatně starší než pan premiér a vím dobře, že jediné možné kritérium, které je možno nastolovat a které bychom mohli považovat korektní při rozlišování lidí, je kritérium dobra a zla. Prostě když vidím zlo, tak ho vidím. Vidím-li dobro, tak ho taky cítím. A můžete si být jistí, že ve většině případů tomu tak je. Já se velmi často tážu. Možná, že byste už mohli změnit, byly tam ještě další obrázky. Třeba by to něco mohlo ke mně taky říct. Já se, víte, často ptám, jaké mechanismy v té společnosti existují, že náhle dochází k takovým změnám, které
jsou nám nepříjemné a se kterými nemusíme souhlasit. Ptám se, co se to dělo na počátku 30. let v Německu. Národ, z něhož pocházejí největší duchové lidstva. Jak náhle mohli vůbec poslouchat šílence, který přicházel s takovými myšlenkami, které potom ohrozily celý svět a vedly ke stovkám milionů obětí a nesčíslných a hrůz, které se tu děly. Jak se to vlastně mohlo stát? Zažil jsem taky komunistickou éru a ptám se, co se to vlastně s námi dělo, že jsme přijali tu tichou, nikde nepsanou dohodu o tom, která říkala, vy budete poslušní a my vám dáme pokoj. Přitom to bylo naprosto pokrytecké a dokázali jsme, dokonce naši pedagogové dokázali v tomto duchu vychovávat, pokryteckém duchu, vychovávat naše děti. Já si myslím, že v tomto okamžiku je nejlepší říct nějaký příběh, protože ty lidské příběhy, ty jsou pokladnicí, která dosvědčuje to, o čem tu mluvím, které ukazuje a jasně precizuje, kde to dobro hledat a kde je to zlo. A tam jsme jistí, tam můžeme vědět, že se nedopustíme žádné chyby. Já bych uvedl ten rok 68. Už je to roku plno a já jsem toho stále plný. Tehdy 21. srpna nás přepadly vojska Varšavské smlouvy a jak to tak všude ve všech zaměstnáních bývá, tak se prováděly prověrky a úvodní otázkou při těchto prověrkách bylo, jak se človíčku, promiňte, já to slovo soudruhu nechci vyslovit, i když jsem ho teď vyslovil, to se mně stává. Jak se človíčku díváš na vstup vojsk? Mně tu otázku položili taky. Já jsem byl tehdy ambiciózní, mladý, pedagogický pracovník s vědeckou kariérou před sebou. Nicméně tu otázku, když mě položili, tak jsem se zasmál a pravím, jaký vstup vojsk. To je naprosto neodpustitelná agrese, kterou všichni rozumní lidé musí odsoudit. Ale co se to stalo, když tuto otázku kladli jiným lidem, mým kolegům, kamarádům, všichni najednou bacha, jak teďka odpovím? A samozřejmě většina odpověděla, no stalo se, je to opravdu internacionální pomoc. A jestliže v tom okamžiku ti lidé toto vyslovili, pak už v tom jeli a už museli vědět, že cokoliv řeknou, musí být souhlasné s obecnou linií, která tehdy byla dána. A ať si nikdo nemyslí, ty omluvy, které dneska slyšíme, já jsem neudělal nic špatného. Choval jsem se slušně, ano. Ale vždycky tu stála otázka, hochu, děvče, v okamžiku, kdy budeš muset říct něco, co bude třeba, abychom po tobě chtěli, v okamžiku, kdy přijde na lámání chleba, tak ten chleba ulomíš a o tom není nejmenší pochyby. Co se stalo mně? Vyrazili mě z práce, já jsem v tom okamžiku, když jsem to říkal, to nebyl akt žádné statečnosti nebo odvahy. Já jsem ani nevěděl, jaké důsledky to bude mít, protože v takovém okamžiku člověku se příčí
být pokrytec a říkat něco, co mu prostě přes jazyk nepřeleze. Měl jsem rodinu, měl jsem malé děti a v tom okamžiku už jsem strávil život v kotrmelcích. Dělal jsem jinou práci, to je jedno, ztratil jsem možnost kariéry i vzestupu, ale byl jsem svobodný člověk. Náhle jsem mohl říkat, co jsem chtěl a co jsem si myslel, by to bylo zaplaceno touto krutou daní. A tak se ptám, co se v té dnešní společnosti děje, že ty přehrady, které by měly být nějakým způsobem, který není nikde psán, který není v žádném zákonu, ale který je v každé slušné a humánní společnosti dán, aby tu byly jasné, a oni jasné nejsou. Nepřipomíná vám tahle ta historie a tyhle ty otázky, které tady z minulosti jsou, něco, co stojí za to, abychom velmi bedlivě v dnešní společnosti sledovali a abychom jim nenechali volný průchod. Děkuju vám.